Vítám vás po týdenní přestávce u dalšího videa a budeme rovnou pokračovat v Eleanor. Minule jsme už si udělali takovou recenzi na ten model a postavili první dvě čísla. Dneska postavíme hned čtyři čísla a musím říct, co jsem koukal, některé ty čísla, tak ty díly tam jsou opravdu monstrózní. Už se na to těším, až se pustím do té stavby. Tak doufám, že mě v natáčení dalších videí podpoříte kliknutím na odběr a jdem se pustit do té montáže. V prvním videu jsme Eleanor začali vlastně prvníma dvěma číslama, kde bylo takhle to kolo a vlastně takhle ten přední nárazník se světlama. A dneska budeme pokračovat tentokrát čtyřma číslama a začneme hned rovnou číslem 3, to vypadá takhle a jak vidíte, tak je tam poměrně velká část motoru toho auta. Tak se do toho jdem pustit. Tak, jak jste asi slyšeli podle té rány, tak tady ten velký kus, tak je kovovej. Musím nějak. A stejně tak jsou kovový tady ty menší části, což je opravdu podle mě super. Tak, tady ty už jsou plastový. Si to asi takhle vysypu všechno ven. A tady ty drobnosti, tak jsou taky plastový. Máme tady jednu věc, který se trošičku bojím, což je vlastně takováhle mřížka jakoby tady toho nasávání vzduchu do toho motoru, protože tu budeme muset ručně ohnout vlastně podle tvaru tady toho dílu. Ale uvidíme, jak to půjde. Jdem se do toho pustit. Tak, já si to dám takhle trošičku celý na stranu, ale nejdřív bych se chtěl zastavit takhle u těch šroubků. Já většinou je v těch videích moc neukazuju, ale tady bych chtěl udělat výjimku, protože vlastně ty šroubky mají na rozměry, jsou stejný, akorát jedny jsou do plastu a druhý jsou do kovu. A je to potřeba rozlišit. Takže to já si takhle radši připravím předem. Tak já nevím, jestli to bude vidět, ale ty do plastu tak mají takovej jakoby víc zařezávací závity do kovu, tak mají opravdu takový jemňoučkej a ty do plastu tak mají takový hrubší, aby se to tam hezky zařízlo. Takže to já si takhle dám na stranu, ať to nepopletu. Tak a jdem se už pustit do stavění, já si vemu tady ten velký blok toho motoru a vemu si rovnou takhle tady ten jeden kovový díl a takhle vlastně jenom tady do těch otvorů, tak si ho tam takhle zacvaknu, otočím a z druhé strany tak ho takhle na dvou místech přišroubuju. A beru si právě tady ty šrouby s tím jemnějším závitem, ty do toho kovu. Tak, jdem na to. Tak, super, jde to tam opravdu úplně krásně. Tak zase dotáhnu to dostatečně, ale nezbytečně moc, není to žádná nosná část úplně. A vlastně stejným způsobem tak pokračuju takhle na té druhé straně tím druhým kovovým kouskem. Tak, tím jsem vlastně spotřeboval čtyři šroubky, jeden náhradní mi tam zůstal, což se vždycky hodí. Tak. Takhle teda máme vlastně první část toho třetího čísla. Tak a rovnou pokračujeme. Já si vemu takovýhle plastový kousíček a ten patří takhle přesně do tohohle místa. Tady ten kejkryt plastovej. Ten výřez není úplně kulatý, má jednu stranu takhle sploštělou, takže naprosto jednoduše víte, jakým směrem to tam dát. A jenom to tam vlastně takhle jakoby zatlačíte.
Tak, super. Tak, dám si to na stranu a teď teda přichází řada tady na to nasávání vzduchu, kterýho já se teda opravdu malinkato bojím. Je to vlastně takováhle kovová mřížka, opravdu jemňoučká, že já si jemu takhle ten horní díl, je v něm taková drážka v podstatě, takže já to takhle budu do té drážky, v podstatě ji použiju jako takový mustr, jak to ohnout. Tak. Tak. Super. Super. Ta dílka toho tak je opravdu parádně vyměřená. Vyjde to úplně nádherně. Tak, teď si vezmu vlastně tu spodní část a jenom si to takhle zatím na sebe položím. A k sobě to spojím zase dvěma šroubama a tentokrát používám ty s tím hrubším závitem, který jsou do plastu. Tak, nejdřív jeden. A druhý. Tak, super. Takhle to máme, jo, vidíte, že i tady je takhle krásný logo Eleanor. Jo, takovou vám mřížka na tom vypadá fakt parádně. Jinak s nějakým jako weatheringem toho motoru a tak já asi s tím počkám, až ten blok bude nějaký jako kompletnější a dohledám si pak asi nějaký fotky, jestli najdu, jo, jak to vypadá víc v reálu a uvidíme, co s tím pak vymyslíme ještě. Tak, a jdem se pustit do toho dál. Zbyly mi tady ty dva plastové díly, což jsou karburátory a ty mi takhle patřejí sem, jenom se tam takhle zacvaknou, jo, nemusí se to zatím nijak šroubovat, to se pak udělá, až se tam bude přichytávat ten vlastně to sání toho vzduchu. Takže na dva takovýhle kolíčky já si to tam jenom takhle jednoduše nacvaknu. Tak a teď už nezbývá, než to nějak všechno smontovat dohromady, takže já si ještě jenom takhle to sání, takhle si ho tam... Tak, koukám, že doufám, že ho tam dám správně. Tak. Jo, zdá se, že jo, super. Takže takhle si ho tam na to posadím a vemu si takhle poslední ty dva šrouby, i když to šroubuju skrz kov, tak nakonec to jde do plastu, takže zase si beru ty, které jsou určený pro plast. Takhle ze spoda to tam dotáhnu. Tak. Tady mám nějakou zradu, koukám. Je mi to tam nějak nechce sedět. Tady vlastně u té zadní části, tak tam mi to malinka to přičuhuje ven. Takže musím zjistit, co je tam za problém. Tak, asi jsem to zaměl nějak jenom blbě nacvaklý, už to tam krásně zapadlo. Tak jenom vlastně ten jeden karburátor, tak jsem otočil jakoby směr a už to tam zapadlo úplně v pohodě. Tak. No už to tam je úplně parádně. Super, takže takhle máme díl číslo 3 hotovej.
Zatím to vypadá, ač je to kovový, tak jako umělé. Myslím si, že až tam budou jakoby zbytek těch věcí, co ten motor má mít, a udělá se trošku nějaký weathering, že to bude vypadat fakt úplně parádně. Tak tohle si takhle radši zavřu, dám si to na stranu a jdem se pustit do dílu číslo 4, který je teda fakt jako monstrózní. Tak, máme tam vlastně takhle mřížky, ty jsou tentokrát plastový, ale ta barva vypadá krásně kovově, nevidím v tom žádný problém. Máme tady takhle další dvě světla. První elektroniku, což jsou vlastně diodky k těmhle a k těm světlům, který už tady máme. Samozřejmě šroubky. A tady ten naprosto obří díl přední kapoty vypadá luxusně, jo. Jsou tady už takhle udělané na takový ty zámky té kapoty, jo. Takže tohle se tam přidělávat nebude samostatně. Vypadá fakt parádně, závodnický pruhy, lakování skvělý, fakt opravdu nádherný kus a kovovej samozřejmě celý. Tak já si zase nejdřív vybalím šroubky. Tak, tady si je takhle nachystám stranou. A jdem se do toho pustit. A si to tady takhle udělám trošičku místa. Vemu si tady ten díl vlastně z toho minulého videa a jako první, tak si vemu tady tuhle velkou mřížku. Tak, tu si tam takhle nastavím. Jsou tam na to udělaný výřezy, kam přesně ta mřížka má pasovat. A připevním to tam, kam se má takhle dvěma šroubama. Je to šroubování do kovu, kdyby vám to nešlo, tak je vždycky třeba kousek utáhnout a zase o kousek naspátek povolit, jo. Zase kousek utáhnout, kousek povolit a takovýmhle stylem vlastně se dostanete až k tomu, že to budete mít vlastně úplně utažený. Jo, že občas je hol prostě potřeba si ty závity tam jakoby do toho kovu předříznout, když to jde blbě. Super, vypadá to parádně, fakt drsně si myslím. No, teď se jdeme pustit do instalace tady těch dalších dvou světel. Co mě se na tomhle opravdu líbí oproti té klasické GT500 je, že ty světla se tam prostě takhle jakoby přišroubujou opravdu dovnitř. U toho klasického modelu tak se dávaly do té mřížky, tam se jenom tak jakoby zasunuli, ta mřížka teda byla kovová, ale to mi přišlo takový opravdu hodně fórový a takový jakože prostě moc se mi to nelíbilo a rozhodně jsem mnohem víc spokojený takhle tady s tím systémem, kdy vlastně ty světla jsou jakoby před tou mřížkou a jsou tam takhle ze spoda na jeden šroubek prostě našroubovaný hezky napevno a ne jenom, že je to prostě nějak zasunutý do opravdu tenoučkýho kovu. Takže, když mi to snad nevypadne, tak jdem na první světlo. A zase úplně stejným způsobem takhle ze předu provlíknout. Trošku si to přidržím a no, přidržení mi moc nevyšlo teda. Druhý pokus. Já opravdu chválím, že i ty místa, kam se to šroubuje, tak jsou nádherně prostě takovým vyvýšením toho kovu ohraničený. Tak, super. Začíná to dostávat fakt dobrý tvar, jo, je
Už tady těch světel máme haldu, máme tady první mřížku, zatím to vypadá parádně. Tak a jdeme se pustit do té elektroniky, já si to trošičku dám na stranu. Nejdřív si ty kabílky, to je opatrně, rozbalím. Tak jsou opravdu jemný, takže bacha na to. Tak a vlastně jsou oba dva stejný a každý ten kabel má takhle konektor a dvě LED diodky, které právě pasují takhle vždycky na jedné straně do těch světel, které jsme si tam dali. Tak, jdeme se do toho pustit a tu diodku, vlastně, která přímo navazuje na ten konektor, tady dávám takhle do těch spodních. Jenom si, podržím si to a jenom opravdu to tam zatlačím. A tu druhou pak takhle do toho druhého světla. Tak, super. Kabel vyměřený úplně akorát, což je super, nikdy nám to tam nebude překážet. A s tím druhým tak vlastně pokračuju úplně stejným způsobem. Tak nejdřív si ho narovnám, to nikde nezlomím. Tak a zase nejdřív jdu to spodní světlo. Taky to tam natlačím. Tady to. Tak, super. Koukám, že ta mřížka, se mi to trošičku tak jako plácá. Tak to ještě trošičku doutáhnu. Tak, super. Super, takže takhle to máme. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat, až to bude svítit. Pak se na to těším. No a zbývá nám poslední krok a to je instalace tady vlastně tý spodní mřížky. Takže to teda úplně si nejsem jistý, jak by mělo proběhnout. Takže se opravdu musím kouknout do návodu. Jo. Už to vidím. Že by se ten kabel měl takhle opravdu výst jako hodně pod tím. Dobře. Teď si teda jako úplně nejsem jistý, jak je to myšlený. Se to nepoje pod tím, nevím to protáhnout pod tím. No, jdu se nad tím trošičku zamyslet. Tak opravdu je to teda tak, že vlastně jakoby ty kabely vedou pod tou mřížku. Já jsem to ještě zkoušel jakoby protáhnout takhle pod tím, protože tenhle systém je jako zvláštní, ale nicméně ta mřížka tam našroubovat jde. A doufám, že to ze předu bude vypadat dobře. Jo, tak jdem na první a na druhý. A v podstatě je potřeba jenom ty kabely jakoby hodně přimáčknout, trošičku vohnout jakoby podél toho, ale úplně v pohodě to vypadá. Super. Tak to musím říct, že jsem teda příjemně překvapený, jak dobře je to vymyšlený, že to tam jakoby ty kabely asi přichytí, aby se neplácely nikde a zároveň to, že je to trošičku odchvíplý za tím, kudy ty kabely procházejí, vůbec není vidět. Fakt jsem překvapený a fakt super ve výsledku, je to vlastně bezva jednoduchý řešení. No a tím teda takhle máme hotový první čtyři čísla a budeme pokračovat dál, takže já si to takhle
Dělám trochu místa a jdeme na číslo 5. Tak, číslo 5, jak tradičně bývá u těch pozdějších čísel, tak už nejsou balený úplně tak perfektně jako ty první. Ale to je normálka prostě, jo, ty první čísla vycházejí prostě v různých, jakoby, že v těch větších časopisech, větších baleních, jo, takže prostě hold vypadají trošičku jinak, je to naprosto normální. A máme tady vlastně začátek sedačky, zadek té sedačky plastovej, tady je takový v podstatě jakoby ozdobný vnitřek, taky plastovej, musím říct, že to je stříbrná, ale vypadá opravdu perfektně. A pak je tady vlastně polstrování a to je gumový, ale opravdu krásně detailně provedený. Já nevím, jestli to uvidíte. Opravdu perfektně provedený, jo, různý jakoby textury, jo, a i na omak je opravdu takový prostě měkký, opravdu to působí dojmem polstrování. Takže se do té sedačky jdem pustit. Tak se asi nejdřív připravím šroubky. Tak a v první řadě si teda vezmu tady ten tykový záda té sedačky a umístím do toho tady ten jakoby takový ozdobnej prostředek. Tak, super. Tak nejdřív se tam jenom takhle zacvakne a potom se na čtyřech místech, kdysky v rozích, tak přišroubuje čtyřma šroubama dohromady. Tak je dobrý to dělat tak, jak to je kreslený v návodu, opravdu z rohu do rohu, protože vám tam ta sedačka potom opravdu moc pěkně zapadne. Tak. Poslední. Tak, super. A jdeme na to polstrování, který nám tam jenom takhle na takovýhle tři kolíčky vlastně zapadne tady do těch otvorů, že jediný problém bude se do nich trefit. Tak, super. Super, mám to tam a musím říct, že to vypadá opravdu hezky, ten stříbrný pruh tady, super, fakt pěkný. A máme tady poslední číslo a to je zase pokračování toho kola, který máme rozestavený. Tak, a tady takovouhle obrovskou křídlovou matku s magnetem, aby to tam pak drželo. Máme tady vlastně disk, třmeny k těm brzdám. Potom vlastně tady ta část, která mi pak to kolo drží, připojuje k řízení, ta je kovová, což je super. Teď si nepamatuju, jak byla u té GT500, ale řekl bych, že tam byla plastová. A úplně jako se nejsem jistý. A zase šroubky. Tak a jdem se do toho pustit teda, já si vemu v první řadě tady tu kovovou část a tak ty si ji nastavím, jak má být, myslím, že takhle, super, a dám si na ní takhle tenhle disk. Má tady zase takovýhle kuličky malý, tady jsou dírky na to, takže není úplně šance to tam dát nějak vyloženě špatně. Tak super, takhle mi to tam zapadne. Vlastně tady tím výkusem tak míříte tady k té části. Tak pak si tam na to dám takhle celý ten disk. A teď tam musím připojit takhle ten třmen. Aha, výborně. Mně to celý vypadlo, super. Tak, když se pokusím, aby mi to nevypadlo a jak jsem říkal, je potřeba tam připojit ten třmen a
ten se tam jenom takhle tady do toho takovýhleho výkusu tady zasadí tady tou delší nožičkou. Tak jenom vlastně úplně takhle, aby se tohle mohlo otáčet. Tak a teď už je potřeba to nasadit na kolo. Mě upozornil uživatel Omnisite, že jsem vlastně v tom minulém díle tu gumu na to nasadil obráceně, takže ačkoliv to má být levý kolo, já ho budu muset potom dát jako pravý, jo. Že jenom bacha na to, na ten vzorek, ať ho máte nasazený správným směrem a ne blbě jako já. Já to zatím budu montovat, ačkoliv to mám jakože směr pro pravý kolo, montujeme levý, budu to montovat dál, aby jsme mohli dělat tu stavbu. Potom, až budeme mít obě kola, tak je prostě jenom jednoduše prohodím. No a na to kolo já vlastně celou tu věc jenom takhle nasunu. Tady v tom disku je takovýhle výkus, který mi pasuje takhle do výkusu v tom kole, takže to je jenom potřeba takhle jako dát na sebe tím správným směrem. To, že to zapadlo, tak poznáte prakticky hned. Tak a teď se vemu takovýhle šroubek s takovou pro větší plochou hlavou, kterým to kolo připojím k tomu, co jsme si postavili. No. Ježišmarja, no to jsem zase teda šikovnej. Ach jo. Doufám, že jste šikovnější než já teda. Tak, hurá. Tak vlastně takhle středem toho kola, tak to tam našroubuju. Tak, super. Vyzkouším, jestli se točí. Točí, perfektní. A jako poslední krok, tak tam jenom takhle tím magnetem přidělám takhle tuhle křídlovou matku. Vypadá to kolo, si myslím, taky parádně. Funguje. A jak jsem říkal, teda mám sice jakoby směr pro pravý kolo na levým, potom to prohodím. Myslím si, že je to úplně v pohodě, protože je to takhle jenom na ten jeden šroub. Tak a takhle máme vlastně obsah prvních šesti čísel. Zatím to vypadá fakt parádně, ta stavba se mi opravdu moc líbí. Myslím, že to bude opravdu perfektně detailní, hezky zpracovaný. Hlavně na tohle se těším, až tam dáme, ale na to, co jsem tak jako slyšel, si počkáme hodně dlouho, ale i tak těším se na to. Tak máme postaveno. Jak jste věděli, tak ta přední kapota, ten díl, který jsme teda bohužel k ničemu nepřipevnili, tak byl opravdu masivní, fakt perfektní. Jsem spokojený i s obsahem těch zbylých čísel. Ta stavba byla poměrně dost obsáhlá. Znova musím pochválit ten návod, že vlastně ačkoliv je úplně bez textových instrukcí, tak ta stavba probíhala úplně v klidu. Až teda na ten moment s těma světlama, tam jsem prostě jenom zbytečně přemýšlel nad něčím, nad čím nebylo třeba přemýšlet. Hledal jsem v tom něco, co v tom vlastně vůbec nebylo, ale nakonec se povedlo. Určitě upozornění, kdo jste ještě nepostavili, bacha na směr toho vzorku na těch pneumatikách. Tak, já opravdu doufám, že se vám video líbilo. Budu moc rád, když mi pod videem necháte nějaký komentář. Taky budu strašně moc rád za like. Ještě víc budu rád za odběr. A pro dnešek už je to fakt všechno. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa.